Maženko, už jsem doma. No, nazdar, ty máš ale opět si. To jsem rád, že jsi taková sebekritická. Dobrý den, vítám vás na 51. ročníku amatérské přehlídky humorného filmu HAF 2019 v Tanvaldě. Jsem rád, že tady mohu přivítat tolik umělců a vlastně zase zdařilých filmů jako každý rok. Začali jsme už druhou půstovku, což mě velice těší. Když jsme viděli ty firmy poprvé, tak nám připadalo, že jsou slabé, protože jsme si neuvědomili vůbec některých obsah nebo herecké provedení, ale při druhém zhlédnutí jsme zjistili, že jsou vlastně docela pěkný. Letos jsem měl obavy, protože po 50. ročníku jubilejním jsem pochyboval o tom, že může být něco ještě lepšího a po shlédnutí všech těch filmů, které se v letošním ročníku objevily, tak musím konstatovat, že se to povedlo, že byla řada filmů, které předčily úroveň těch let minulých, respektive posledních ročníků, které jsem měl možnost shlédnout. Takže jsem byl spokojen a věřím, že tendence kvality bude postupně opět stoupat. Něco ti poradí. Elišku bys měl přepustit. To žoto je krá oleje. Když do ní tenkrát šel u Hrušku, tak jsem ji trochu prověřil. Kamarádsky. Já nic jsem s ní neměl, to bych kamarádovi neudělal, ani bohu. Nechal jsem ti tam ležet jenom tak lehce rozbalenou. Jako na pojezd, ona dobrá bude. Dobrou. Jenom na půdě má kapálek vyklízka. Jaký je divák? Všeobecně? Divák je zaprvé, máme tady diváky věrné, kteří nechyběli při žádném z ročníku. Ale zjistila jsem dneska, že je tady i řada lidí nových, které jsme pozvali. A myslím, že to je, že jsme je trošku přitáhli a že příště zas uvidíme. Těším se na to. Ahoj, ahoj. Čím jedeš? Dvojkou a ty? Já šestkou. Je, ale máme štěstí, jede dvojka, šestka, můžeme jít spolu. Spektrum těch filmů a to provedení je docela pestré. Je to pravda a jsem docela překvapená, protože vzhledem k tomu, že letos je 51. ročník, tak se divím, kde lidi pořád chodí na ty nápady a vůbec ještě něco natočí. Protože kolikrát si říkám, tohle jsme viděli v podobné verzi, tohle jsem něco podobného slyšela, viděla. A přesto z toho lidi dokážou udělat něco, čemu se zasmějeme. Mám tady pro vás termín 11. prosince. Až 11. prosince? No ale, to je skoro než za půl roku. To vůbec nevím, jestli tady ještě budu. Víte, co já udělám? Nevím. Napíšu si vás tužkou a když tak si to pak vymůžu. Tak mi řekněte, s čím jste sem letos přijel. Tak letos jsem sem přijel autem. A přivezl jsem film, jmenuje se to Jednou takhle po ránu. A jsem zvědavý, jestli se budou lidi smát. Já se tomu hrozně chechtám teda. To se vám takhle jednou po ránu šťourám hřebíkem v uchu a najednou...
No a ještě další film tu je. Je tu ještě jeden film, jmenuje se to Porový film, ale to je film mý sestry Jarky, který teď proběhnul a jsem zvědavý, jak na to zareaguje porota. Tady máš. Díky. Ale ty jsi říkal, že budete mít brzy posvícení. Ale tak to bych přijel. No, a je to tady. Jo, a co? No to posvícení. Nezaplatil jsem elektriku. A jak se vám líbí přehlídka v Tanvaldě? No, jako vždycky je to tady super, super, jsem rád, že se to uskutečnilo i přes těch 50 let, že se to přehouplo a že doufám, že to těch 50 let ještě vydrží do toho ročníku. Přišel jsem s takovým filmem, vlastně je to parodie na reklamu, je to takový přípravek, který, jak bych to řekl, brání takovému uvolňování. S kým točíš vlastně filmy? Co je to tam za lidi? No tak vesměs to jsou mý kamarádi přes muziku a prostě scházíme se a takže takhle jsme se sešli při natáčení filmu. Prostě kámoši. Tak já mám příspěvek, celkově oceňuji u filmu, když si tvůrce hraje s časem a baví mě u těch filmů, když člověk může to opakovaně to podívat znova a znova a hledat v tom věci, které dávají smysl a poskládat to dohromady a každým dalším podíváním vlastně člověk potom si to dává do nějaký mozaiky a dává to čím další smysl. Takže na první podívání si myslím, že to lidi asi ani nepochopí. Tak jsem jen zamával a šel dál. Co říkáte na tu přehlídku jako takovou? Já jsem to už tady vlastně byl několikrát a baví mě právě takhle ty filmečky z těch amatérských jakoby záběrů. Takže cena jde. Dietmar Schürz, der Preis für eine Nacht. Cena za jednu noc, autora Dietmara Schürze. Gratulujeme, hezky gratulacion. Zcela neodmyslitelnou součástí festivalu HAF je také účast autorů ze zahraničí, ze Slovenska a také z Německa. A musím říct, že těch filmů z Německa je každý rok hodně a že jsou úplně bezvadný. A také nám, Čechům, vyfouknou každou chvíli nějakou cenu. A to se stalo i letos, dokonce nám vyfoukli cenu hlavní. Takže vedle sebe mám pachatele, a to Dietmara Schürze z Německa, který se svým filmem Cena za jednu noc získal hlavní cenu města Tanvald. A já se ho zeptám, jak se cítí a co tomu říká. Dietmar, was sagst du dazu, dass du den ersten Preis dieses Jahr erobert hat? Ich bin überwältigt, dass ich den Preis gewonnen habe. Ich hätte es nicht erwartet, dass mein Film hier so gut ankommt. Also ich danke erstmal auch der Jury für die Arbeit und für das und natürlich dem Publikum und ich bin überglücklich, dass ich den Preis gewonnen habe. Takže Dietmar nám moc děkuje a říká, že je velmi překvapen a velmi potěšen a nečekal opravdu to, že jeho film tady se dočká tak pozitivní odezvy a vyhraje první cenu. Je opravdu přešťastný. Also hier. Bitte schön. Danke schön. Moment mal. Das sind doch nur 100 Euro. Ich habe 200 Euro abgezogen, weil Sie mit meiner Frau geschlafen haben. Ich habe doch nicht mit Ihrer Frau geschlafen. Hätten Sie aber können. Co třeba nám vadí jako porotě, co těm filmům chybí a co naopak, čeho mají přehršel a dostatek? Mně třeba osobně chybí to, že třeba je dobrý námět a není, já nejsem technik, nerozumím tomu tolik, ale sama poznám, že tam je špatný zvuk, špatné osvětlení, z druhé strany filmovaný, když to řeknu jako laicky.
tak to mi vadí, protože náměr je třeba skvělý, ale zničí to tom, čím letím. A co je naopak výborné v těch filmech? A výborný je to samotný to, že je něco napadné, co člověk si říká, no to je sranda, to by mě nenapadlo. Myslím, že ten náměr je z toho úplně nejlepší, co člověk může vypíchnout. A taky to, že ten náměr dokážou pojmout tak a natočit, aby se to lidem líbilo, že o mě prodat. Welches Geld? Welches Leben? Die Männer umarmten sich und weinten zusammen. Já bych chtěla za celý, v minulosti jsme říkali štáb, přípravný výbor, organizační štáb, chtěla poděkovat hlavně městu Tanvald. A já bych chtěla jmenovitě poděkovat panu Seidlovi, který se přišel podívat na předvýběr, protože má zájem, jak festival dál bude pokračovat. A vlastně jeho zásluhou se ten festival vůbec udržel. A jeho článek, který napsal do našeho zpravodaje, to se trefil, jak se říká, hřebíček na hlavičku, protože máme rezervy, které, kdyby se prostě odstranili ty věci, které tušíme, tak by ten festival byl daleko ještě lepší. Myslím si. A jaký vlastně byl letos? Jak jinak než skvělý, přece si nebudu hanit naše vlastní dílo. Ne, byl hezký a já mám radost oproti různým rekreantům, že dneska pršelo. Protože máme houbový čas, všichni lítají do lesa na houby. Ale díky tomu, že pršelo, tak i ti nejvášnivější houbaři přišli radši na hav. Dobrý den. Máte knížku o diskriminaci trpaslíků? Samozřejmě. V horním regálu. Já poděkuju především z titulu své funkce porotě, protože zásluhou v úvozovkách vinou kvality filmů měla porota letos hodně práce, ale poprala se s tím výborně a musím říci, že všichni účastníci, jak jsem měl možnost letošního hafu, odcházeli spokojeni. Já si myslím, že byl velice zdařilý a že je to opravdu, jak jsem řekl na začátku, dobrý start do té druhé půlstovky.